Dámy a pánové, náš odborový svaz se zúčastňoval většiny zásadních jednání, které probíhaly. Prostřednictvím své předsedkyně paní Vondrové se vždy vyjadřoval k návrhům, která předkládali jak Ministerstvo práce sociálních věcí, tak i vláda. Naše stanovisko proto je stále konzistentní a neměnné. Náš odborový svaz i nadále zásadně nesouhlasí s navrhovanými 10% snížením objemu finančních prostředků na platy zaměstnanců veřejných služeb a správy. Zároveň zásadně nesouhlasíme s vládním návrhem na změnu zákoníku práce právě v té oblasti odměňování. Pro nás je nepřijatelné, aby došlo ke změně stávajícího systému odměňování. My kategoricky odmítáme zavedení smluvních platů a zavedení tzv. Pásmového odměňování, to znamená platů s rozpětím. Chceme důrazně upozornit, že pokud bude realizována tato vládní změna, potom dojde k porušení článku 28 Listiny základních práv a svobod, to znamená právo na spravedlivou odměnu za práci, a dojde k porušení paragrafu 16 zákoníku práce, který deklaruje povinnost rovného zacházení v odměňování. Vzhledem k tomu, že zaměstnavatelem zaměstnanců organizačních složek státu je Česká republika, je nepřípustné, aby byli tyto zaměstnanci v jednotlivých správních, ale i jiných úřadech odměňováni za práci stejné hodnoty rozdílně. Realizací dojde k neúnesnému poklesu nominálních, ale i reálních platů značné části zaměstnanců veřejných služeb a správy. Odměňování zaměstnanců ve svých důsledcích bude demotivující, v mnoha ohledech i diskriminující. Může vytvořit prostor pro klientelismus, korupci i bohužel politizaci veřejné správy.